klidné části obce Lichnov u Bruntálu nabízíme rozsáhlý soubor budov s celkovou užitnou plochou 777 metrů čtverečních na pozemku o výměře 4037 metrů čtverečních. Tato nemovitost na okraji obce s krásným výhledem do volné krajiny je ideální volbou pro početnou rodinu, menší hospodářství nebo kombinaci bydlení s podnikáním. Součástí je rodinný dům o dispozici 5+1 s podlahovou plochou 239 metrů čtverečních. Nabízí dostatek prostoru i pro dvougenerační bydlení. V přízemí se nachází prostorný obývací pokoj, kuchyně se spíží, 2 další pokoje, koupelna a samostatné WC. V podkroví najdete další 2 místnosti, druhou koupelnu s WC a rozsáhlý půdní prostor. Dům je napojen na elektřinu, voda je čerpána z vlastní studny a odpad je sveden do plastového septiku. Vytápění zajišťuje kotelna tuhá paliva, ohřev vody obstarává dvojice elektrických bojlerů. Na hlavní budovu přímo navazují hospodářské objekty. K dispozici je soubor prostorů, které dříve sloužily k chovu hospodářských zvířat, uskladnění zemědělské techniky nebo produktů. Zahradní část pozemku o rozloze 2521 metrů čtverečních nabízí prostor pro pěstování, chov zvířat či volnočasové využití. Lichnov je klidná obec s kompletní občanskou vybaveností. Nechybí škola, školka, obchod, pošta ani restaurace. V okolí se nachází malebná příroda Jeseníků, cyklostezky i turistické trasy. Autobusová zastávka je vzdálena přibližně 400 metrů, centrum obce dostupné pěšky za 15 minut. Pokud vás naše nabídka zaujala, neváhejte se ozvat a rádi vám poskytneme další informace.